Čau lidi, dneska si tady znova zahrajeme Bubble Life. Co dělá? Ne, to si taky vystřelknou, škoda. Dneska jdeme dodělat do muzeum. Čau ty. Jdeme na to. Jdeme zkusit nějaký poušny. Co vlastně nemám? Jo, už nevím. Co nemám? Jeden. Tam bude tak blízko. Yes, je to tam. A dneska se mu koukneme ještě do toho stánku. To vedle. Sem. Tak. To má. Ani, sedí. Hej. Ještě něco. Aha, to je napsáno, co to dělá. A tohle? Hej. Aha. Já mu můžu stovku, aby mi našel dát, který nemá. To je fakt špatný. To jdu pryč. Tebe koupit do tady. Syry. A se zavřu. Tak. Potřeba rozpět. Tak. Peníze. Má hodně penízků. Jak už by se na to neměl. Yes. A máme to. Ježiši, ještě zase. To na... Ještě si to. Ještě bouška mi pomůže možná. Možná bude pomoct na bouška. Už mám navržený auto. Blesky. Já se tady dám počasí. A půjdu na toho, zaplatím si časá. Ještě mám hodně peněz. Mám vlastně častá. O, to bylo. Škoda, se je viděla. A potom na to stane. Vytáhněte. Pytel lehkej. Štělin. Yes, mám tě, nebudu kvůli tomu utrácet 10 dalších peněz. Ten pro tebe další sám. Minulý díl jsme našli fialové, který byl tady. A ten mi dá. Sloup. Ne, to byl čudlík. Kvůli čudlíku se tam sekáme. Ale to nenávidím, protože to bude docela trvat, ale to je jedno. A jdeme spolu. To jsou babičky. Tak, konečně. Tak, možná budeme si vzít novou káru. Když zastavíme, tak to na to byl. Tak potřebujeme. Ouch.
Ne, on mě honí vláček. Ok, žlutý už jsme využili. Mám velkou hlavu. To je jedno, vezme na se. Valku, a tam nastupu. Ne. Jo. Vláčku, ne. Slej vlak. No, co to bylo za zvuk? Slyšel jste ho taky, ten zvuk to jsme tu. Na kraji, už to vidím. Jsme ve stanici ještě, ale to je jedno. Ují. A že kvůli tomu budou muset teď ještě další peníze. Ale tohle se aspoň nerozbije. A umí to aspoň po vodě. Už nám dojde. Potřebuji něco, aby byl rychlejší. Peněženku z toho. No nemůžete dělat. Tak se potřebuji rozjet a jeden. Ještě tady to. Jupi. Posej. Ne. To sfoklo. Tak to má, máme to aspoň dále. To mi úplně na nás pracovala všechny peníze. Jak to dá aspoň zpátky k rukou. Takže druhý pokus. To je nejlepší, to asi může jezdit po souši, po vodě. Ale to nerozbitný. To chci u sebe. Garáže. A znova, já vám to tady vystřih. Jsem našel, jdeme k němu. Tak. A jdeme. Jedeme. A ne, už mě štve, když si nasednu do auta. Tak se mi to otevře. Nebo jsem tady ten balíček a já nevím, co mám dělat, prostě už. Jenom se nasednu. Já musím dělat tohle. Tak. A jdeme. Pojď. Urychlit cestu. Bye bye. A jdu se tudy. On nebyl udělat ziplineu. Tak to je.
na auta. Autičko lehké. Taxi! Můžeš mě všet! Si vole. Tak, a naučkej. Prosím. Spodní čas a mám to konečně. Ale proč jedete po levý, má se jít po pravý? Ale ty jedeš mimo. Jedeme. Co má jedno? Nok. Ink. Bank. Rozbíj se. A to se jako nerozběje. Jako. Jahůle. Na záda. Ty, a jak se mi tam vejde do auta? Ještě mám velkou hlavu. Já tam vůbec nevidím. Pojedeme takhle. Snad pojedu do věc, už si myslím. Máme dárek. Helikoptér, nemůžeme si vzít. Nemůžeme si vzít prostě helikoptér. Škoda. Ale to je dobré, obtajte, kde jsou ty kanalizace. Ouča. Ne, já chci dojet bezpečně, prosím. Jo, jsem tu. Skoro. Prosím. Já to chci být. Já chci být peníze. A jsem si mohl koupit ještě mazlíčka. To už šťastný. Jo, prosím. Ať se nic nepoděl, že nespadneme třeba internet už. Jo, 4 za 4. To. Oh my god. Jupi, mám to. Já se můžu konečně odbouchnout. Ale třeba to tam trochu že se nic nestalo. Už toho nepotřebuju. Můžu vidět vlasy.
Oparduš. Ježiš, já vypadám divně, jak se... Ať mi vypadá. Jo, takhle funguje. Takže padák funguje. Padák. Počkejte. To je zapka super. Ale. Jo. Já se radši prostě chci si dát takhle chci prostě vypadat. Že počka. Ne. Že můžu učávat. Chci být svojí barvou. Yes! Jsem zelená. A teď si dáme jako speciál vaření burgerů. A teď můžeme takhle vodu skákat. Co když mu pětím na auto? Líví. Líví? Co tady děláme? Můžete se na to. Jasně. Pošlej. A jeď. Šlejt mě. Jsem žába. Osání naši. Jeď. Jeď, šlejt. Tak ty se snažíš? Tak jo, tak se snaž. No, líbilo? Budete platit pokutu, protože žádná ji nemůže platit. My se můžeme koupit auto. O, auto. Počkej, já to si koupím, si nebudu peníze. Protože mám jenom 100. O. 100 000. To nemáme. Kde je burgerárna? Tam. O, to logo. Počkej. Jsme tady. Nehotový obchod. Divný, no. Hotový obchod. A se dějí. O, voblik burger. Fast food. Chci pracovat tady? My máme dělat burgery na čas. Spodní část. Ježiš. Spodní část. Já můžeme napsat. Že maso. Zelí. Rajče. Zelí, rajče. A honka. Tak. Pink. Ne, je to zelí. Yes. Co to je tohle? Úplně stejný. OK. Bang. Půlka.
prostě cheeseburger. Nechtějí ani sír. Jo, divný lidi. Chtějí sír do burgeru. A už to jede. Tak. Burger, tady. O, to bude, to je lehký. Dík za lehký. Tuto zdarma prachy. Dink. Ne, maso nechci. To už nemáme. Tak. Hotovo. Další. Burger. Je to vrchol. O! Maso. To je normální. Maso. Tohle. To je poslední. No. A ještě sýr. Drink. Já jsem perfektní kuchař. Další pak si to úplně pokazíme, to chci prostě přepálit. Tady a poslední. Ouch. Tak. Ne. To je málo sekund. Pojď. Ne. Jofail, jenom tvůj čas. No tak teď vám to ukazíme. Já nebudu dělat pěkný burger. Já mám jenom prázdný burger za to. A málo času. Jsem měl udělat 5 a 2. Počkat. Ještě se tady vložil starý burger. A tak to můžeme stihnout. Tak, jdeme na to. Se tady ukážeme načítování. Burger, to je docela důležitý teď. Yes, ale jak? Je snad dobrý burger. Hej, tak to ne, to mi nedělej. Ale aspoň se takhle uchylil čas. Masíčka.
A 2 sýry. Sýry úplně máme hodně. Aha, já jsem se proměnil v žábu. Ono mě to ani nevykoplo. K tomu se nemohu zpracovat. Znova. A teď už ho vám... Teď už vám nebude chutnat. Přepálem. Bude dobrý, ale bude přepálený. No. Já mám špatný přepálený burger. A to půjde tady tím, co přepálem. Ouch, co se tím jde? Tady máte přepálený burger. Omlouvám se. Teď ho dám správně, ale to je taky přepálené. Ale až nevím, že se vybuchná. Až maso. A sír. No. To můžu jít taky. Ne, asi ne. Burger má tak 3000. Takže vám by tady chutnal, ale moc ne. Ne. Máme jenom maso. Yes, tady to chci. Takže rád vám dám. Jo. Tak. Kremem tím nádou, že všechny přepálím. Tak. OK. Job fail. To já nechápu. Se promění v šápu. To musím dát. Víte co? Mě už to moc se baví. Tak, já si jdu. Možná
Tak. Čau, čau. Jo.